Takže vážené dámy, vážení pánové, vážení trenéři a hlavně vážení fotbalisté, dovolte mi, aby vás co nejsrdečněji přivítal v hale Ferdenu u příležitosti konání již 21. ročníku turné Fair Play Cup, který se uskuteční stejně jako minulý rok i letos pod záštitou klubu Fair Play při Českém olympijském výboru a také městské části Prahy 10. Dovolte mi, abych taky představil po mé pravici bývalého skvělého fotbalistu, nyní asistenta trenéra B týmu Slavie a špičkového reprezentanta Kuba Kofríčka. There's a new cat in town, he's got high-paid friends. Thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but he's just perpetuating prophecy. Traffic is stuck.